tady dneska sešli nad šálkem dobrýho marockého mátového čaje. Tady s Brahimem. Ahoj. A s Kristýnkou. Ahoj. A jestli se nepletu, tak ten čaj je z Maroka, stejně jako ty, Brahime. Ano, já jsem z Maroka a zrovna tohleto není mátový čaj. To je čaj, který si známe v Maroku jako Luisa. Je to antistresový čaj. Já jsem z Maroka, já žiju tady 15 let. Žiju s manželkou, Kristina, a máme 2 děti. A otevřeli jsme si tady parní lázně a začali jsme dovážet kosmetiku, biokosmetiku. Tak já tady mám v ruce kaktusový olej, má krásnou zlatavou barvu a dívám se, lahvička má pouze 30 ml. Mm-hmm. Proč tak malé množství? Protože na tuhle malou lahvičku je zapotřebí asi 24 kg plodů opuncie. Když si představíš hromadu 800 kg, tak se z toho dostane jenom litr. Mm-hmm. A tady naše opuncie navíc má zahnutý háčky trny, takže tady je náročný sběr. A pak se ještě musí ta opuncie rozříznout, vyjmout semínka a vylisovat. A hlavně mi teda pověz, k čemu je kaktusový olej vhodný? Mm-hmm. Tak všechny kaktusy jsou známý tím, že si dokáže udržet vodu, vláhu i na poušti. A tady ten kaktusový olej zase umí udržet vodu pod kůží, v kůži a dochází k lepší regeneraci, dobře hydratuje a tak se vypíná se kůže, vyhlazují se jemné vrásky, funguje to jako revitalizační sérum na vrásky kolem očí, rtů. Je to olej výborný na stahování pórů a dobře to vlastně i skryje kruhy pod očima, nebo odstraní kruhy pod očima a váčky. No a když říkáš revitalizační, tak já to chápu spíš tedy aplikovat na noc. Je to právě olej speciálně na noc, kdy je člověk v klidu a ty aktivní látky, co jsou v tomto oleji obsažený, právě můžou dobře fungovat. A když ho použiji na den nebo třeba pod make-up? Na den určitě ne, protože tenhle olej vlastně je dobrý třeba po slunění, nebo když se někdo spálí sluníčkem, tak to hodně jako dokáže spravit a opravit, zavodnit. A Brahime, ty ho používáš taky? Ne, nemám šanci ho používat, protože manželka ho skrývá přede mnou. Já ho spotřebuju celý. No. A čím je ten kaktusový olej tak vzácnej? Co obsahuje? Tenhle olej je listovaný za studena a proto je hodně bohatý na vitamin E. Obsahuje mastní kyseliny, omega-6, omega-9, si tělo neumí vytvořit samo a vzácný rostlinný steroly. Hlavní kaktusový olej musí být čerstvý, proto ho dovážíme míň a častější. Tak to je dobře, takže se ho můžu koupit u vás ve studiu. A nebo můžeš navštívit naše webové stránky www.alkasal.cz. Tak já vám přeju hodně štěstí. Díky. Tak po marocky psaha. Saha. Saha.